Zveme vás k příjemnému posezení do hospůdky u Sama, dříve Galita. Najdete nás 5 minut chůze od centra. Letní zahrádka má k dispozici také dětský koutek s pískovištěm, závěsná houpací křesla a připojení k Wi-Fi zdarma. Nabízíme speciality z grilu a udírny. Naše hospůdka je také ideálním místem pro pořádání firemních akcí a večírků. Na našich webových a facebookových stránkách najdete aktuální přehled akcí, včetně večírků s živou hudbou.